Možná máme sponzora pořadu Ice Café. Bylo fakt, jak kdyby to byl sponzor pořadu. To jsme nacvičovali 15 minut, tohle bychom to řekli synchronizovaně. Je to tak? Ale je to taky špatný sponzor pořadu, jakože dodal nám pití, ale museli jsme se ho zaplatit. Jo, a ještě studený tady v tom počasí. Jo. Podmínky ještě pak musíme trošku doladit, tohle je taky zvláštní sponzorství. Ano. Každopádně děkujeme, že jste si naladili další díl vašeho Je to tak? oblíbeného podcastu Starosta Pohodovic. Za každého počasí. Je to tak. I kdyby trakaře padaly. I kdyby trakaře padaly. I kdyby na chleba nebylo. I kdyby se nám nechtělo úplně moc. Jo. Tak budeme brečet 20 minut. Pak to stejně uděláme. My to prostě uděláme. Pro vás, lidičky. Co bychom neudělali pro to, aby se lidi bavili na internetu? Je to tak. O nás. O nás, ano. God damn. No zajímavý, kámo. Ale nebuď lhát, není to úplně příjemný. Je to trošku frustrující, není to správný slovo, je to takový, nemůžu se úplně uvolnit, ale jo, kámo, já to zvládnu. Dobře. Musíme podle mě jenom se jako smířit s tím, že zmokneme, kámo, jako svině a to je všechno. Dobře. To je úplně všechno. Kdy jsi nejvíc zmokl? Přesně v těch chvílích, kdy jsem si řekl, hele, já prostě zmoknu a je mi to úplně jedno. Jo. Jakože si nastavíš v hlavě, že by si prostě skočil do bazénu v těch hadrech, ve všem, asi jako, hele, já můžem čekat, než se dostanu do této fáze. Jo. Uleví se ti, je to potom takový lepší za mě, no. V nějakých ohledech určitě. Rozhodně je lepší, než si s tím prát a být tak, proč prší? Jo. A tady další kapka, podívej se na moji nohu, kámo. Máš celkem mokré nohy. Jo, já jsem si všimnul. Ani vůbec nevím už, co mám v té kapse, a to už mě to děsí, že nevím, co mám v té... Máš telefon. Tý suchý. To je dobrý. To je základ. Počkej, co tady máme? Telefon v suchu. Dobrý, asi nic důležitýho. Co neděláme? Jak se máš, Ondřej? Co děláš v poslední době? Jak se mám, co dělám v poslední době? Ale mám se celkem v pohodě. Je to v pohodě, víš co? Všechno je úplně v klídečkovatým. Je to tak? Mám se dobrý, mám se třeba 7 z 10. Bylo líp, bylo hůř. OK. To mám dost podobně, no. A co dělám, no? Dělám videa. Děláme tohle. Mám tohle. Nějaký malinký stand-upíček už tam je, z toho mám radost. Hraju Kingdom Come o víkendu. Hezky. Kingdom Come. Hezky. KC2, jak se říká. Chodím do bazénu. Čtu knížky. Život je nice, no. Tak to je nádhera. To je dobrý, no. Se nemáš dostala co stěžovat. Dá se to, no. Co ty, jak se máš? To je hele, pohoda teď. Já jsem si úplně ustanovil jednu věc v hlavě a od té doby se mi žije fakt hrozně dobře. Tu věc jsem si říkal hodněkrát už, až teď se snažím podle toho žít. A je to prostě hej, nebreč, drž hubu a dělej, ty vole, prostě. A fakt jakože, zní to prázdně, ale to je tak hluboký tohle, jakože. Jo. Prostě nevím, jak si jako, úplně jsem se vlastně jako uvědomil, že nebude nikdy nic jinýho než ten den, kdybych vydělal hrozně moc peněz, kdybych nevím cokoliv, tak prostě furt máš na ten den. Takže nevím, no. Chvilku jsem žil tak jako, že jednou já musím udělat tohle a tamto a zbytečný. To je hezký přístup k životu. Snažím se, kámo. A kdy brečíš třeba? Kdy jsou ty momenty, kdy fakt jako brečíš? Kdy jsi řekl, hej, už nebudu brečet? Tyjo, kámo, jsem hrozně jako se asi... Já si myslím, že v jedné části mého života jsem se jako řekl, že hej, ne, může to být lepší a já chci, aby to bylo takhle a kdyby to bylo nastavené malinko jinak a tohle, tak to bude lepší a budu šťastnější. No. Asi mi fakt došlo, že je to jako, že to bullshit, že je to přesně jako to, že i kdyby jsem to dostal, tak pak zase chci něco jiného a úplná blbost, takže fakt, teď se snažím jako být fakt v klidu, i přes, já nevím, občas blbosti v práci, tohle, víš co, nějaký prostě jako nechutě občasný, tak prostě nic jiného nebude, kámo, takže jako já tady, víš, jak... To je dobrý, no. Cítím se osvícen teď, úplně jsem... Nic jiného nebude, mi přijde jako dobrý přístup k životu, no. Jo. Nic jiného nebude, no. Takže to je taková mantra teď moje, prostě není nic jiného než dnešní den a zítra nebude nic jiného než dnešní den, chápeš? To zítra, že? Zítra bude ten dnešní den. Ale pozici už ne, ale. Ne, to už je v píči, to už se zabiju. Máš 2 dny. Ale do té doby jsem úplně v pohodě. Doslova mám 2 dny dobrýho života a pak to bude zas. Je to tak. Ne, já jsem fakt spokojený teď. Marku. Teď mám dobrý obdobíčko. Já bych řekl až 8 z 10. Až je vysoký, co je vysoký? To je vysoký číslo. To je dost v pohodě.
To je dost pohodě. To je dost dobrý film, na který by se jako koukal, no. Yes. ČSFD mýho životního filmu je 80% teď. To je dobrý, to je třeba... To je dost pohodě. První, co mi napadlo Batman, ale na to jsme koukali spolu a... To je 61, kámo. To je ono, ale na ČSFD to má hrozně vysoké hodnocení. Protože v roce 2010 to bylo cool, ale ty se na to podíváš odstupem 10 let a jsi jako kámo, to je takej... Proč bys fandil Batmanovi? Ten týpek, dobrý, jak mu zabili rodiče, fair. Ale ten týpek má třeba bžilion milionů. A vlastně celý město a ty mu máš jako fandit? Yes. Je to vlastně jakoby přirozený záporák. Najednou vlastně chápeš Jokera. V tom filmu jsem mu asi Jokerovi fandil víc, no. Ale se dával jako trošku větší smysl než ten gay Batman. No. Jako je právě, že tohle je jako zvláštní hrdina, no. Batman? Dost, ubrečený hrdina, který se bojí netopírů. A jediný jeho skill je, že je bohatý. A není bohatý díky tomu, že vybudoval firmu, ale protože ji zdědil. Jo. Protože jeho rodiče umřeli za záhadných okolností. Bylo by, kdyby si on objednal tu vraždu, aby mohl být takhle bohatý. Vlastně vtipný, že Batman je v mnoha ohledech v jiných filmech, je to takový ten jako rádoby frajírek hroznej, co jsem viděl teď v nějakém reelu, tak tam byla ta část filmu, jak on prostě přijede na tu svoji oslavu, přijede tam, nebo oslavu nějakou jako událost, že jo, a přijede tam brutálně pozdě, přiletí vrtulníkem, má u sebe prostě 3 nádherný holky, přijde tam jak totální frajírek a tohle je jako hrdina, kámo, tomu máš jako, ne, radši Joker, co pálí obrovský peníze. Rozhodně, ty vole, to je úplně nádherný, to je úplně krásný. To je nádherný přístup, to je fakt dobrý. To ano. Takže tvůj život není Batman. Yes. Jaký film třeba bys jako přirovnal? Ještě jednou? Jaký film bys přirovnal jakoby tvůj život teď? Je fakt hodně, vole, jako není to prdel vůbec. Jenom abyste věděli, v jakých podmínkách to děláme. Ono fakt brutálně prší, ty vole. Není to úplně sranda. Geniální, to je fakt geniální. Jo. Já jsem z toho nadšenej, z nějakého důvodu jsem z toho fakt nadšenej. Ale taky, trošku jsem nervózní, že teda uplave kamera. Že mi zmokne notebook. Kámo, to je materiální svět, víš co, my... Ale to je jediný, co mám, jakože. Já tě chápu, ale... To je blbý, no. Bez kamery není podcast. Ale kamera má svůj deštník, je pravda. Má svoje problémy, my máme svoje problémy. Víš, to už je dost velká ta kamera, můžeš se o ní starat, prostě nemůžeš jí vodit za ručičku celý život. Je to tak. Je to tak. Vypadá v pohodě, vypadá v pohodě. Vypadá jakože chápe, je to dobrý. Já jsem nikdy, co mi dost přijde trapný je být jako fanoušek Marvelu. A celkově fanoušek superhrdinů. To jsem někdy moc nepochopil, no. A jako trapný, to je asi silný slovo, tím nasereš hrozně moc lidí, jako já to asi mě to chápu. Mě to trapný přijde, no, upřímně. Já vím, že asi to určitě taky trošku, jako nikdy jsem to nepochopil, takhle, jakože chápu třeba ty spin-offy, jakože vlastně když se propojuje příběh v několika různých filmech zaměřený na různý postavy, na hlavní jakoby charaktery, tak to je strašně zajímavý. Ale tohle třeba daleko radši uvidím, já nevím, El Camino, Breaking Bad, Better Call Saul, tak to je prostě wow, to je umění, že jo? Tam to je takový, je mi 13 a... Jo. Přijde mi to hodně, jako ne úplně infantilní, ale takový jako hodně pohádkový pro dospělý, Co mi přijde úplně nejhorší, jsou holky, které jsou... mají tetování Marvelu, kámo, znám pár holek, co mají pokérovaný, prostě celý tělo Marvelem. To je hrozný, to je dost divný, To bych si asi úplně nedal, no. Co je pro mě hrozný jako red flag je holky, co jsou fanoušky Harryho Pottera, ale ne jako hej, mám rád ty filmy, je to nice, ale že fakt jedou, že mají třeba tričko s Harrym Potterem, ty vole. Znám holky, co mají brutálně moc kérek s Harrym Potterem. To nedávám fakt. No, nějaká nestabilita tam asi bude, no, občas. Asi jo, jakože... Ale tak co? Co myslíš, že to říká o člověku, když mu je 30 a je fanoušek Harryho Pottera? Mně přijde, pro mě je Harry Potter, když mi bylo prostě 12, jo, tak to vyšlo. Takže prostě seš furt ve 12 letech v něčem, chápeš? No, na tom asi něco je, no. Kámo, tohle je fakt obtížný. Hlavně dávej etiketu do záběru, aby nám proplatili potom tohle díl. Jo, nám proplatili v oblečení zmoklý. No. Hustý. Harry Potter taky není nějak úplně zajímavý, to není super hrdina, to není ani hrdina podle mě. To je třeba chcípák, že jo. Já nevím, jak moc to jako viděl, ale to není úplně... Jo, já jsem viděl asi všechny určitě. Jo.
A jako líbí se mi to, ale je to takový šprťáček, no. Mě úplně nejvíc se jako Hermiona, že vždycky jako jsem nesnášel ten jako typ hole, ne, to je zakázané, ale ne, musí se učit, ne, dostanu dvojku, drž hubu Hermiona, kurva. Ale je hot dost. To bylo, vždycky bylo vtipný, protože ty jsi mladší než já, že jo, ale u mě to bylo fakt, když ty filmy vycházely, tak mě bylo tolik, kolik bylo těm postavám, jo, že jo. Okay. Takže v jedničce je tak jako jo, a pak třeba ve trojce už Hermiona začne jako bujet. Bujet, to je úchylný slovo. Já nevím, tak... To bych střihnul, to je hrozný. Tak Hermiona začala růst. Jo, v pohodě. Začala kvést. Jako květinka. Jako květinka. Slizácký to bylo. No a postupně se mění ona, ty se taky měníš a mění se tvůj vztah k ní. A pak ji píšeš na Instagramu úplně zoufalej. No, to ještě nebyl ty vole, to ještě nebyl Instagram, kam. To nebyl ani Facebook v té době ještě. No, to, byl ICQ, kam. Ty jsi zažil ICQ? Jo, v podstatě jo, ale ne, že já bych jakoby na něm byl, ale měl jsem ségru, byl jsem se ségrou, že jo. A, já jsem ségru, mám ségru, ale bydleli jsme spolu. A vždycky si pamatuju, že z jeho pokoje furt, kámo. Ale to bylo dobrý, ty vole. ICQ bylo nice. Protože to byly jenom zprávy, to nebylo nic jiného. No, ty jsi tam mohl napsat nějaký status a to je celý prostě. Jo. A nejlepší pocit byl, když si tě někdo přidal na ICQ a to bylo prostě wow. Tak to já jsem vůbec nezažil. To bylo fakt hustý, ty vole. Pamatuju se na boom Skypeu, že Skype jsem byl jako cože? Damn. Já ho můžu vidět a slyšet a nebejt v jedné místnosti. To je hustý, no. To je neskutečný. To byl jako obrovský boom, že jsem tomu úplně nemohl uvěřit. A teď už je to takový jako... Skype mě nějak minul. Jo. Na Skypeu jsem nebyl nějak odvařený, no. Skype byl cool. A už taky není, ne, ty vole, podle mě. Podle mě ne, no. Jakože zajímalo by mě, kdo v dnešní době by byl jako musím připojit se na Skype. Vytáhni si tu děrovačku morzeovky a zapni tam Skype. Jo, no. Protože je mi 70 let a 50 let jsem byl v komatu, takže to je jediný, co znám. Ty vole, to by bylo, teď podle mě, kdyby si upadl do komatu na 5 let a zbudil se, nevíš nic, kámo. Nevíš jakože, wow, ta technologie, všechno, to šlo vlastně tak extrémně jako dopředu, že bys byl brutálně zmatený. Já se vůbec nedivím důchodcům, že jo, to je hrozný. Jakože, já jsem důchodce, kámo. No jasně, mě upřímně štve, když někdo platí hodinkama. Já jsem jako, hodinky jsou na čas a ne na to, aby si ma platil prostě. Jako já občas jsem zaplatil, ale přišlo mi to taky jako čurácký. Je to přijde úplně, jako, ten pohyb je úplně kretenský. Jo, teď máš prsten, že jo? Máš prsten? Nevíš? Můžeš plně platit prstenem, kámo, to má, myslím, nebudu dělat reklamu, vole. Apple to má, ne? Ale ne, jakože banka, že jo, myslím, že M-Bank to má, já jsem viděl nějakou reklamu, že máš na prsten. Damn. A jakože se vezmeš asi tu velikost, to nevím, to ti taky musí udělat nějak na míru, ne, to máš jakože to není úplně jedno. A prostě máš prsten a platíš prstenem, což je za cool, vím, že třeba v Japonsku, tak tam už vlastně platí normálně jako čipem v ruce, že jo, že už to jako někdo má, jako nějaký nadšenec. To už mi přijde, že už to zachází jako hodně, no, že už je to takový, vole. Já obecně nejsem úplně velký fanoušek technologií. Já mám tlačítkový telefon. Tak čem, no, jo, to mega cením. Já mám tlačítkový telefon a jsem jako, dobrý, stačí. A mám jako jako mám normálně i ten na Instagram a tak, ale já si nemyslím, že jenom to, že je nějaká nová technologie, znamená, že je to dobrá technologie, víš co? To rozhodně. Tak jako vem si třeba, nevím, co mě třeba hrozně, v čím hrozně obdivuju, že máš tlačítkový mobil, já úplně si smažím mozek jako na reelskách, že jo? Občas jsem se smazal ten Instagram, byl jsem s tím úplně v pohodě a i přesto potom tak nějak sneaky se to zase dostane. A já jsem zascrolloval půl hodiny, úplně jsem cítil, tak mám bahno z mozku a... Přesně proto jsem si to koupil jednoho. To je hrozný, no, to je geniální. Přesně jsem byl někde v tramvaji a úplně jsem scrolloval a prostě jako mě úplně uniká vesmír prostě. Jo. A ty prostě jenom, chápeš, teď jsem v tramvaji a si koukám na lidi, je to nice? Je to super. Je šílenost, no. Za kolik hodin, kolik dnů, kolik měsíců, jakoby ty vlastně necháš na Instagramu, jenom že koukáš na prostě cizí životy a... OK, párkrát jsem se jako hodně dobře zasmál u Reelsek, což je jako díky bohu za to, jako kdyby jsem to dělal bez zasmání, bez nějaký přidaný hodnoty z toho, tak bych se už fakt šel zabít, takže jako aspoň, že se fakt hezky od srdíčka zasměju, to je fajn. To je důležitý, lidičky, zasmát se od toho srdíčka, ne? Je to tak, proto jsme tady na tom světě. Na tom světě hnusným musí být někde hezky. Hezky se mi hrozně líbí mantra mamky, to vždycky říká
mě říká jako o někomu, kdo byl jako hrozně nepříjemný a úplně se snažil někoho sundat, jakoby, jo, slovně a úplně prostě takový nepříjemný, arrogantní šmejt a vždycky říká takým hrozně hezkým jako hlasem, že to si neuvědomují ty lidi, že jsme tady na návštěvě na tom světě, jako proč si to dělá takhle hnusný, že jo, prostě. A to je strašně čistý, to je úplně nádherný. To je úplně moudrá rodina. Moudrá, nádherná rodina. To je hezký, no. Je to fajn, tohle. Jo, to je zajímavý. Každopádně fakt si myslím, že i teď kdyby si byl v komatu a vzbudil se, teď jsou děti furt, nebo nejenom děti, že jo, ale už je to nějaká součást kultury, jsou jako brain rot, že jo, ten italský. Kdyby si přišel, co mají plišáci, že jo, mají plišáci a jsou 3letý děti, který mluví tímhle jazykem. Stačilo by, kdybys byl 3 měsíce pryč a pak se vrátil a byl bys jako brácho, co se sakra děje. Vysvětlete mi to někdo, prosím. To je hodně šílený. To je hodně... Mně přijde, jak je to jako hrozně rychlý, tak se to nedá ani, se jako neuvědomíš, co se děje a už je to jako jiná věc. To je úplně... Jo, ne, jako myslím si, že technologie je super, jenom... Nevím, jak to říct, jo. Technologie je jak alkohol, podle mě. Jo. Je to super. Je to super. Ne, je to hodně alkoholu. Pijte alkohol. Ne, jakože je to super, když víš, jak na to, občas to užít, ale mít k tomu ten zodpovědný přístup, vědět, kde to má svoje místo. Právě... A zrovna u těch technologií je to fakt těžký, protože tam ti jako nesvítí úplně to, že hej, můžete jako zničit, ale může. Tak jak nenápadně, pak to svádíš ty, nevím, nepřízně tvýho myšlení na něco jiného, na té práce a prostě na ta doba, blablabla, ne hovno, jenom trávíš prostě 4 hodiny denně na Instagramu a pak máš mozek na sračku. Real shit, no. Vítej. Mně přijde, že to možná není, že to není ten telefon jako takovej, ale třeba ten Instagram. A to, že ten Instagram je navržený tak, aby ty jsi tam trávil co nejvíc času, že jo. Jasně. Kdyby to bylo... Já jsem koukal nějaký dokument na Netflixu, že to bylo prostě jako o sociálních sítích. Byl tam týpek, co navrhoval nějaký tlačítko na Pinterestu, jako upozornění. A on pak přišel domů a byl furt na Pinterestu a říkal, hej, já jsem to navrhoval, já přesně jak to, ale stejně mě to chytlo, že jo, protože to je prostě navržený tak, že to prostě funguje. To je fakt hustý. Jo. Jo, no, šílenost. Je to tak. A co se ještě změnilo za posledních třeba 5 let? Co je tady za rok 2000? To byl covid, ne? Před 5 let, to nebylo nic asi úplně zajímavého. Jo. No, asi nebyl nějaký velký. Já si vzpomínám na skok, kdy jako kdy přišly dotykový telefony, to bylo docela velký, no. Jo. To bylo docela... Dotykáče, no. Ani na iPhone, ještě ani na iPhony, byly Huawei třeba. Já jsem měl Nokia první dotykáč. Dotykáč. Hrozně vtipný, kámo, že jakoby vždycky... Nedávno jsem se bavil s kamarádem, že je hrozně vtipný, že v nějaký části tvýho života, tak říkáš jako dospěláci. A kdy tohle jako vymizí, že mě přišlo hrozně vtipný, že jsem se bavil jako s člověkem, co byl mé dospělej a on říká, no a tam jsou nějaký dospěláci. A bro, je ti 13, vole, jakože hej. A ono, Harry Potter je fakt super. Víš co? Kérku přes těch záda. Zmiozel. Jak je to anglicky? Zmiozel. Slytherin, myslím. Jak? Shit, Slytherin. Mě už štve, že to vím, ty vole. Nerdík, vole. Jsi mě dostal, ty. Jako šachmat, Ondřej, na to, jak moc hejtím lidi, co mě rádi Harry Potter, tak vím až moc o Harry Potterovi, no. To je blbý, no. To ztrácíš trošku právo. 100%, jako 1,000,000%, no. Já díky bohu nevím třeba nic nebo díky bohu, to je zase jako nechci to tady jako strašně nějak úplně nenávidět, ale nevím nic o Marvelu, jakože vždycky viděl jsem pár těch filmů, hezky byla Já jsem neviděl ani jeden, kámo. Fakt? Ne. Já jsem viděl třeba 4, já jsem viděl Ironmana, Thora. To vůbec, kámo. Co ještě? To jsem na sebe trošku hrdý, že tohle mě úplně minulo, ale úplně o kilometr. Viděl jsem jeden film Avengers a úplně nechápu ten boom okolo, jakože to je fakt tak prázdný, já nevím, ale jako mně to prostě přijde, že jo, já zase mám rád třeba jako kvalitní filmy, takže jako... já mám třeba vkus, víš co, takže jako a nesoudím, víš co, každý to má jinak. Ano. Na sedem strašně moc lidí. Třeba Star Wars nějaký úplně minulý kilometr. To jsem neviděl nikdy, no. Já jsem viděl, ale jako zase to je ta nostalgická věc, to jsem musel zažít, podle mě. To jinak fakt nešlo, jakože podívat se zpětně na něco jako dobovýho, když to byl ten jakoby obrovský, myslím, že tam byly poprvé jako ty efekty a všechno, že to prostě to tě jako nedalo, teď už máš všechno prostě úplně přejebaný efektama, green screenem a tohle, takže jako Star Wars už je ten příběh podle mě zase tak moc jako
ne. To je pravda, že mě to nechytlo v té první vlně a pak jsem byl jako, proč bych měl nad tím jako trávit. Co musím říct je, že Pán prstenů si furt drží brácho, ale to je v hajzlu. Teď jsem koukal, jsem byl nemocný minulý týden a koukal jsem na prodloužený návrat krále, 4,5 hodiny. To bylo úplně nádherný. To je úžasný, to bylo úplně nádherný. A to je zrovna věc, a to si fakt myslím, že jako umění, protože k tomu jsem se dostal taky zpětně. Jsem to neviděl v té době, kdy to bylo cool, že jo. A já to úplně miloval, jakože já jsem na to podíval na celou trilogii a to je tak jako piece of art, že to je úžasný, jo, to je jako, úžasný. Jak je to zpracovaný, jak to vypadá, to je prostě fakt. Kam koukáš před? Protože paní dáme spadla, přeji srazil pes, to bylo docela vtipný, doufám, že to máme natočit. To byl mega vtipný reel. Nice. Nesouhlas, že Pán prstenů je... To je super. Což zase, když se budeme bavit jako o hrdinech, tak Frodo je tak otravnej. Já to chápu, jakože ten prsten je těžký. Kámo, nesouhlasím. Takhle, Harry Potter je trošku gay, ten je celou dobu jako a já se o nic neprosil a nechte mě... Je to smutný, ok, ale jakože celou dobu je potom jako já se o nic neprosil, nechci být součástí tohodle a pak se všude sere, vole, stejně jako... Nevím, Harry Potter je takový wannabe, vole, skurvený Harry Potter. A nic jako neudělal tak jako zajímavýho. Zakem narodil prostě. No, to je ono, on je jako vyvolený, protože mu umřeli rodiče. A on je jako, moje rodiče, kámo, mu bylo třeba půl roku, ty rodiče ty vůbec neznáš, ty vůbec nevíš. Bylo mu půl roku, já jsem si byl. Já si máš pravdu, on byl fakt malý. Fakt vím, vole, fakt toho vím zbytečně moc, kurva. To jo. To jako hejtím, ty vole, tak tady úplně, no a ono. No, on na jeho narozeniny. Vím toho jako zbytečně moc. Víš, ale to podezřele moc. Není nějak vlastně jako zajímavá postava, víš co. Třeba v Pánu prstenů je Aragorn je úplně topovej, že jo. To je typ, který jako vlastně ví, že je král, ale nechce to dělat, protože se bojí zodpovědnost. To je prostě úplně To je super, no. To je super. Ale Harry Potter je taky jako hej, viděl jsi to video, kde... Ježiši... Úplně jsem zapomněl... Gandalf natáčel, že už tam měl taky ten green screen. A úplně tam brečel, kámo, to je tak silný, to je že prostě úplně tam říká něco jako, že tohle není důvod, proč jsem se stal hercem, víš co, úplně jsem rozbrečel, kámo, v zelené místnosti, že jo, to je silný, to je fakt smutný. Zase jsme u technologií, no, kruh se uzavřel. Kruh se uzavírá. Automaticky na dálku přes Bluetooth se uzavřel kruh o technologiích. Třeba přijde crazy, já mám doma žárovky, které můžou měnit světlo. No. To je jako v vozovkách chytrá žárovka a ty máš aplikaci v telefonu a si můžeš nastavit barvu, teplotu, což je super. A budeme se bavit o tom, jak to nechápeme, nebo? Ne, budeme se bavit o tom, že teď jsem mi vybil telefon a já jsem se rozsvítil lampičku, protože jsem si chtěl číst a ta lampička byla fialová a byl jako... A teď jsem musel nabít telefon, hledat nabíješ, to je blbý, no. To je úplně prostě otravný. To je dost blbý, no. Máš si zapalit svíčku a číst si knížku, to je dost pohodě, náhodou. Každopádně Frodo, já nevím, no. Frodo mi jako, hele, byl ubrečený, ale tak kurva, on měl jako šílenou závislost, že jo, jako na... No já vím, ale co podle mě... Já si říkám, hej, sám by to udělal líp, víš co. Kámo... Nebo já nevím, jestli jako to, nevím, no. Jestli to bylo, že... Nebo takhle, bez Sama by to nedal, že jo. Že vůbec Sam je hodně přehlížená postava. Ten konec, ty vole, jak... Jako, chceš tím říct, že Sam je větší hrdina než... Kámo, on nenesl to břímě, třeba... No jako doslova nesl, Frodo byl pak jako, já nemůžu. Pak ho nesl, ale tak jako fakt chvilku, jakože... Já jsem tyhle tým Frodo. Ty jsi tým Frodo, jo. Jsem to věděl, ty píčo ubrečená. Ty tady tahám furt, prostě... já jsem tým sám, já tě furt tahám, ty vole. Tak víš co, Frodo měl tu pervitonovou závislost prostě úplně nejsilnější, že jo, jakože... Co? Mimochodem, jak jsme říkali, že v každém díle se bavíme o pervitinu, a to tady znova. A já si myslím, že ten prsten má symbolizovat perník. Myslíš? Nemyslím si to upřímně. ale přijeme to pervitin je tak dobrý, že to může zničit. Jo, že jsem viděl taky fotku nějakou jako z Photoshopu všech lidí, co spojovalo jablko. Jak je skvělý, že tam bylo vlastně... Tyhle prostě úplně všechno, že jako Sněhurka, skrz jako Apple, skrz objevení gravitace, Adama a Eva, přesně, jo. To je pravda, že vlastně jako jablko je hodně, co je to slovo? Ovoce. Jo, to je ono, kámo. Já jsem se vzpomněl. Ne, ty já dneska chodím hodně daleko pro slova. Jenom sorry, ještě než to dořekneš, ano. Tak je
takový debilní seriál, co se jmenuje Scrubs. Doktorci, nejhorší sitcom ever. Tak tam je jeden joke, tam je ten údržbář, jo, taká jako vedlejší postava, která je mega vtipná. A ta hlavní postava, tam jednou ten opravář je prostě jako opřený, je tak jako smutnej. A on ten doktor hlavně za ním přijde a říká, hej, co je, jsi nějaký, jako co se dělá, a říká, no, to je ten podzim, víš, jak teďkon prší a tak jsem z toho takovej, já nevím, jak to říct, a on řekne, smutnej? A on řekne, jo, to je přesně to slovo, já jsem z toho takovej mop. A to je dobrý, to jsem z toho takovej mop. Tenhle ten herec, ten údržbář, tak hrozně dlouho natáčel s Normem McDonaldem. Fakt to? Jo. Nice. V The Middle, ten seriál, tak tam byli bráchové. To beznám, ty vole. Jo. Jsem z toho takovej smutný, jo. Jsem z toho takovej já jsem chtěl říct mop. Skvělý, dobrý. Sorry, třeba jabka máš, že jabka no já takový... já chci jako hrozně dokončit tu myšlenku, že taky jako... Ty vole, ne reprezentativní, ale... Jakože když má ikonický. Ikonický je, to už je odborný slovo. To je hezký slovo, to je jedno z velkých slov, co jsi řekl, jo. Vydal vysoko na tvůj žebříček, vysoký slov. Děkuju. To je pravda, hodně ikonický, no, jo. A přitom je taky, jak řekneš jabko, víš co, nezajímá mě. Jablko. Koho zajímá jabka, víš co, jablko, pardon. Jabka jsou dost, za mě je to, a teď se vracíme, to je shoutout k bývalému podcastu Banánu, S-tier ovoce prostě. Za mě je jabko je fakt, jako mít fakt dobrý, to jsem docela hezky nahrál, protože dneska, co jsem udělal, jsem si koupil jabko, a já jsem sedl na lavičku a vlastně teď budu jíst jenom to jabko. Jo. Jsem seděl na lavici a naprosto soustředěnost jenom na tu jednu aktivitu české hlavy. Bylo v pohodě, bylo to fakt dobrý jabko. Nice. Bylo to fakt dobrý jabko. Tak to je hodně dobrý. Já přemýšlel jsem. Chtěl bys být radši, kdybys musel. Kdybys šel na svět a Bůh by ti řekl, hele, tady máme tady prostě nějaký jako pravidla, občas to někdo schytat musí, chceš být slepej nebo hluchej, můžeš si vybrat. A jsi řekl, no bože, co řekneš? Na to si dám ice coffee. Tak to je velmi zajímavá otázka. Ice coffee. Ice café. Nejsi ice coffee. To je dobrý. Jsi slepej, je to horší, protože víc věcí vnímáš. Zároveň hudba, kámo, to je obrovský argument. Je to tak, no, máš skrytý titulky. Podle, takhle, teď zase shoutout technologie, podle mě už jsou nějaký věci, že můžeš si nějak, nebo tak, nedá se to napravit. Jsi prostě na dobro, nedá se to nějak napravit, žádná operace, nic. Přesně tak. Asi hluchej spíš, no. Jo? Vidět stromy, víš co, vidět filmy, číst jako čtení, damn. Jo. Čtení by mi mega chybělo. Máš asi pravdu, no. Audioknížky dobrý, ale furt ten pocit koukat na slova mi přijde mnohem. Je to vlastně fascinující, že ty, když se jako už narodíš třeba hluchej, nebo slepej, to je možná zajímavější, když se fakt jako narodíš slepej, tak ty vůbec nechápeš, co ti ty lidi jako vysvětlují. Jakože se fakt narodíš úplně slepej a někdo ti říká, hej, prostě červená. Ty vůbec nevíš, co to fakt je. Ty nevíš, jak vypadá prostor, že jo, vlastně, jakoby. To je fakt šílený, že jsi jak netopír, kámo. Narážíš do věcí. Čekáš, až to bude odrážet zpátky. Spíš hlavou dolů, víš co. Yes, musíš, no. Prostě. Lovíš myši, sevelový myši. To je dost zajímavý point, no, že vlastně ty vůbec nevíš, že ti řekne, hej, to je pes a ty jsi jako... A zároveň jako dobře pro ně, no, protože aspoň jim to jako není líto, že jo, nejhorší je takový to, když jako jsi malej a úplně miluješ prostě barvy, super, a jenom prostě to máš jako... Nic, no. To je dost blbý, no. To je hodně těžký. Co ty bys vybral? Kámo, váhal jsem, ale máš pravdu, že... Já dosáhl sedím půl litru vody teď. Ty pičo. Hele, nevím, já jsem asi tvůj tým, no, upřímně. Tohle váhal jsem, ale tyhle argumenty byly dost přímočarý, logický, uznávám. Blbě jsi obojí, to jsi prostě úplně, kámo. Ještě třeba nemáš končitiny, víš co. Tak cítíš, no, dobrý, tak cítíš, vole, polívku, no, jsi dobrý, no. Fakt nevím, no, to už je... To je ono, to je furt taká ta otázka, jako když se ti narodí fakt úplně domrdaný dítě, tak jsi jakoby... Chápeš, co tak to dítě bude žít. To je hrozný, no. Všichni v okolí
bude mít plakát v metru, super, shoutout. Mně se líbí, jak má Louis ten vtip, of course, but maybe. No. Víš, co myslím? Jo. To je přesně ono, jakože... Jo, jasně, opravdu, skutečně je to hrozný, když se narodí jakoby jaký dítě, tak musíme se o něj postarat, musíme mu dávat strašně moc pozornosti skrz medikaci. But maybe, ale když už se narodilo takhle, neměl by náhodou prostě umřít. Je to tak, no. Nebo jako nevidíš takhle postiženýho jiný zvíře, že jo? Se narodí trošku postižený slon, konec, víš co. A teď jako počkej, tak já... nevím, jestli se starají úplně Když jsi naposledy byl svědkem toho, že postižený slon... Když jsi naposledy viděl postiženýho slona, že jo? Šachmat, Marku. Šachmat. Jo. Já nevím, jak to teď a zase, tak kdyby mě se narodilo takhle postižený dítě, to mi přijde zajímavá otázka se sebe vlastně, jako podle mě je zajímavá konverzace, kterou mít s holkou na nějakém prvním rande. Jsi těhotná, jdeš na nějakou prohlídku a zjistíš, že tvoje dítě má mít Downův syndrom, necháš si ho nebo ne? A to je většinou ty holky říkají jako nenechala. Já jsem byl vždycky jako to, že nemáš ráda lidi s Downovým syndromem, ale jsem jako ne, tak jsem to nemyslela. To je prostě... Zároveň oni mají úplně nejkrásnější život, že jo? To je prostě jakoby... Někdo říká, že jsi prostě jako to hanlivý, ale jako není to myšleno hanlivý, ale prostě jako, že jsi fakt jak péska. My jsme prostě, nice, strom ty vole. Dneska jsem viděl fakt super strom, takže to byl fakt super den. Já jsem šel jednou a viděl jsem jeden na IPáku týpka, se zdal, že a měl stíhačku plastovou v ruce a byl úplně jako kámo. Půjč mi na chvilku. Takovej život mít, on byl úplně super, jo, kámo, stíhačka. A vem si tu radost, když jsi byl malej a měl si jako celý, něco, že jo. Jo. A teď už jako co, jak si koupíš nějaký konzol a říkáš, tohle mě neudělalo šťastný, musím. Nebereš, tak budeš mokrý. Fucking stoik, ty vole, Marcus Aurelius, ty vole. Druhá otázka je, která podle mě oba dva už se nedělali odpověď. Kdyby jsi musel vybrat jedno postižení, Downův syndrom hned, kámo. Rozhodně. Kdybych mohl, a ne jako hej, hypoteticky, a kdybych fakt mohl přijít někam a říct, hej, prosím, dejte mi Downův syndrom, beru hned. No to něco je, no. Jakože podle, teď bych do toho nechtěl, ale kdyby jsem to měl, tak z toho nechci vylézt. Takhle jo, že jakože tam se dostat je takový jako těžký a zpátky, když už tam seš, tak ne, tohle je nejlepší. Absolutně nejdu zpátky. Jo. Absolutně, co bych dělal zpátky prostě. A víš co bereš, prostě mají nějaký plat, ne? Jakože to je v podstatě jakoby... to je práce normálně. Full time job, kámo, vole. Downův syndrom. A povolání Downův syndrom. Tak jsou, těžko říct, podle mě, ono je taky víc, nechci říkat druhů, ale víc, to je to spektrum, že jo? Jsou lidi, kteří cítí, že taky je to trošku lízlo a jsou lidi, kteří jsou full, kámo, 100%, mega. A to si podle mě i nějak potom psychicky trošku, tak jaká psychická labilita větší, tak už máš podle mě nějaký jako invalidní důchod. No je pravda, že já jsem byl překvapený hrozně, já jsem minule byl na stage a měl jsem jeden joke o Downovém syndromu. A jeden týpek se smál jako fakt hrozně a všichni u toho stolu jako na něj ukazovali, opět, co vám je. A oni, no já mám Downův syndrom a ten týpek vypadal úplně normálně. Úplně normálně? Nice. A byl jako, no já mám Downův syndrom a já vůbec se nevěděl, jak na to mám reagovat. Tak jsem nějak jako zahrál, že jo, dobře, koukej, tak si to vybruslím a začal jsem mluvit dál, vůbec jsem byl takový paralizovaný. Myslím si, že nikoho s Downovým syndromem jako neurazí, že má Downův syndrom. To je v pohodě. Já si myslím, že jsou na to jako, ne že by na to byli hrdí, ale podle mě jsou taky jako... Víš, co mě hrozně fascinuje? Já jsem se o tom teď bavil s Martinem, že existuje, nebo tak jo, existuje psychická porucha, že ty nemáš žádnou psychickou poruchu, ale myslíš si, že máš psychickou poruchu. To je dost blbý. Takže ty jdeš za psychiatrem a jsi jako, já mám rozhodně nějakou psychickou poruchu a on jako, ne, nemáte. Ne, já ji opravdu cítím, já ji určitě mám a on, říkáte, že ji máte? Ale vy ji fakt nemáte, takže vy máte psychickou poruchu. Jo. Je to psychická porucha, když si myslíte, že máte psychickou poruchu. Hlava takže já ji mám. A máte ji, takže ji nemám, protože když ji mám, tak si přece myslím, že ji mám a já ji mám, takže to není. A on, jo, pravda, to je úplně, kámo, chvilku tím přemýšlel, exploduje ti hlava, mě to hrozně fascinuje. To je jak hlava 22, že jo? Takže máš, to byl nějaký... To jsem nečetl. To je, že, jestli se správně pamatuju, že hlava 22 je jako zákon, když jsi ve válce, ty když nahlásíš, že se zbláznil, tak tě propustí, ale zároveň ty nemůžeš říct, že se zbláznil, protože se jako nezbláznil. No jasně, úplně chycenej, že jo. Šílený paradoxy. Jo. Myslím si ale, že nějaký lidi s Downovým syndromem prostě nemá chodit do práce. Že jsou prostě nějak třeba na částečný úvazek. Kavárny, jo, ty chráněný dílny a takovýhle věci. Jo. Mega bych to chtěl dělat, ty vole. Jsem přemýšlel, já nevím, jestli bych tam šel takhle jako do...
To je otázka, já se vždycky cítím tak trošku jakoby, že úplně nevím, co je dobrý se Zdeňkem, to přijdu a prostě ho můžu úplně schodit ze schodu, víš co? No jasně, je to vtipný. Ale vždycky, když vidíš jako vlastně jako nevíš, jak se k němu máš úplně chovat, že jo? Když tam jako tam mentální, no. Tak to je, jo. Zdeněk je prostě zdravý člověk, jenom prostě ten obal je poškozený, no, trošku. Škráblej. Trošku škráblej. Je to tak. Asi nevím, jakože... Určitě chtěl bych mít kámoše s Downovým syndromem, to bylo super, to byl úplně mega felák. Okay. To bylo být fajn. Jsem jednou byl asi ne, ta konverzace musí být tak s malým dítětem. A zase záleží, já jsem byl jednou na nějakým, to bylo na filmu o finský punkový kapele a všichni měli Downův syndrom. To byly největší feláci, kámo, to bylo fakt hrozně vyfalený. A pak tam byla jakoby taká beseda a byl tam právě týpek s Downovým syndromem. A to bylo jako vidět, že má Downův syndrom, měl takový ten klasický jako look. A byl úplně v pohodě, úplně mluvil úplně, a co dělal, kámo, to bylo úplně crazy, on dělal akrobaci na koních. On jezdil na koni a na tom dělal nové salta a tak já jsem byl bro. Jako s tím koněm? Ne. Jo, backflip prostě. Backflip na koni. Takže on byl normálně na tom koni a na tom hřbetě dělal přemety a já jsem byl úplně bro. A to byl ten člověk úplně bro, to je úplně fucking crazy. To cením. Koukal na hokej a tak, to bylo. Se ani nepamatuju, jsem naposledy udělal salto na koni. Taky ne, no. Ty vole. No, to je dost zajímavý. To je velmi zajímavý, no. To je asi jako vlastně dobrý postižení, no, nevím jaký jiný, jak máš tu Jsi vyhrál, kámo, to jsi fakt vyhrál. Myslím, že se za ničím nehoníš, vole, říš hypotéky. A nejseš jako tak, když máš schizofren, jak jsi si, vole, tvůj život je jenom horor. No, to je šílený, to je šílený, no. A jako věřím, že tam je spousta jako špatných věcí na tom, že jo, kterými si neuvědomujeme, no, že jo. asi tušíš, že nejseš úplně v pohodě a to je takový, prej mají sexualitu, máš hrozně jako vystřelenou. Fakt jo. Jo, že prej máš prostě ústavy, kde jsou ty lidi už s těžšíma poruchama, jako na tom spektru, a že teprve v nějakém věku už je musí, co králíci, že jo? Ty pičo, to je hrozný, kámo. A my nemůžou mít děti, že jo? A teď nevím, jestli... nás kouká ten týpek a vůbec neví, co se děje třeba. No, promiň. Že musí je v nějakém momentě musí jako sterilizovat, že jo? Že ty nemůžeš mít děti, že jo? Prostě že to není jako, že minus a minus dá plus. Minus a minus dá ještě větší minus, no. Bohužel. OK, tak to je šílený. To je šílený. To tak, no.